Voda, z které se z více než dvou třetin skládáme, je naše nejdůležitější potravina a pití je tou nejjednodušší a nejlepší ochranou našeho zdraví. Minimálně dva litry denně prodlužují život a zlepšují jeho kvalitu. Voda jako nejdůležitější a současně nejlevnější nápoj dokáže ve své čisté formě nebo ve formě bylinného čaje zabránit netušenému trápení. Ovocné šťávy se doporučují ředit pouze vodou ve velkém množství. Alkohol, ale i sladké limonády nás o tekutiny dokonce připravují. Každý panák tvrdého alkoholu potřebuje k neutralizaci 16x tolik vody. To vám druhý den prozradí palčivá řízeň. Zní to vlastně docela jednoduše. Často to ale tak jednoduché není. Pro ty, kteří se to včas nenaučí, to může později znamenat obrovský problém. Díky střevu se ještě sice nikdo nestal svědcem, za to nemoc jim přivodit mohl a zdraví také. Správná výživa chrání před úbytkem sil a před nemocemi, protože posiluje obrany schopnost organismu a vitalitu. Člověk by měl jíst tak, jak přísluší jeho druhu, tedy jako člověk. Náš chrup a střeva z nás činí všežravce. Řadí nás ale v živočišném světě spíš k vegetariánům než k masožravcům. Namísto, abychom potravu hltali jako dravé šelmy, musíme si udělat na jídlo čas a dovolit našim stoličkám, aby je náležitě rozmělnili, zejména zeleninu, ovoce, bylinky a obiloviny. Přitom záleží na správném složení. Kromě toho, že bychom měli jíst jako lidé, měli bychom se také řídit svým individuálním typem a zjistit, jestli potřebujeme ochladit nebo spíš zahřát. Kdo si rád chladí žáhu, může se před přílišným přehřátím chránit čerstvou a svěží stravou. Zatímco ten jehož organismus požaduje zahřívací jídla, by se měl proti nachlazení a nedostatku energie chránit správným kořením. Jídlo a pití drží tělo a duši pohromadě praví lidové rčení. Kdo se vědomně postí a jídlo nechá na nějaký čas být, dovolí své duši, aby se trochu uvolnila ze sevření těla a byla volnější a více si vědoma sama sebe. Jestliže se tělo naučí postit a odříkat, stane se skromným a střídmým a omezí se na to podstatné. Odbourá usazeniny a blokády a bude tak volnější a propustnější pro všechny životní energie lidem, kteří se postí, se kromě zraku zlepší i schopnost nahlédnout do svého nitra a stanou se otevřenější vůči vizím. Uši se od slyšení mohou dostat k naslouchání a otevřít se vnitřnímu hlasu. Srdce, ledviny, játra a všechny ostatní orgány se navrátí ke své původní, vrozené formě. Jestli pak víte, že prospíte třetinu života, jehož nejvyšším cílem je probuzení, Dostatek spánku je ale mnohem větší ochranou než ztráta času, a starat se o dobrý spánek je známkou inteligence. Nikde netráví člověk více času než v ložnici, která je tudíž nejdůležitějším místem v bytě. Měla by to být ta nejklidnější a nejvzdušnější, zkrátka ta nejlepší místnost, a především by měla být chráněna před vnějším i vnitřním hlukem, vlastními a cizími výpary. Elektrosmogem a jinými škodlivinami a rušivými poli všeho druhu. Pantarej, všechno plyne. To věděl už ve starověku předsokratovský účenec Herakleitos. Život je prostě pohyb a kdo se nepohybuje, jako kdyby byl mrtvý. Naše životní energie proudí jako řeka od pramenů k moři, je v neustálém pohybu, klouže z vrcholu vlny na její dno. Neustále nás unáší nahoru a dolů. Za každým vzestupem následuje pokles a po něm opět vzestup. Proto bychom neměli při vzestupném proudu podléhat přílišné euforii a při poklesu se zase příliš trápit. Je to věčný zákon rytmu a život se jim vždy a všude řídí. Nejlepší ochranou před zklamáním je se mu dobrovolně poddat. Což nám zároveň zaručí radost ze života. Žádná životní fáze se nedá uchovat, a kdo z okamžiků plných hojnosti chce učinit hodiny, sklidí nudu a stagnaci. Život však poplyne kolem něho, protože je to rytmus sám. Když ale najdete svůj vlastní rytmus a vychutnáte si každou chvíli, v každém okamžiku svůj život zachraňujete. Vnější pohyb poskytuje tělu šanci najít svůj vlastní rytmus, vnitřní pohyb zase umožňuje duši žít podle toho jejího. Obojí brání smrti z ústrnutí. Jen aby se něco nepřihodilo, bojí se obvykle ti, co život a rytmus odmítají. Otevřenost pro vzestupy a pády je známkou živoucího hledání. Namísto, abychom ve čtyřiceti v podstatě umřeli, a v osmdesáti se nechali pohřbít, můžeme neustále naslouchat rytmu života a svěřit se jeho vlnám. Všude, kde je život, je i rytmus. Podle jednoho východního mýtu je každému člověku na začátku života vyměřen počet jeho dechů. Kdo se žene jako splašený, bude mít krátký hektický život a rychle z něho odejde. Kdo se ale namísto toho naučí dýchat hezky pomalu, zařadí se k těm šťastnějším a bude si moci užívat dlouhého života plnými doušky. Mahatma říkají indové velké duši a velkému dechu. Odráží se v tom i německé slovo atmen – dýchat. Takovou velkou duší byl například Mahatma Gandhi a jak je známo z dějin, měl mohutný a pomalý dech. Rozvinout pomalý a klidný dech znamená překonat strach ze života a nechat za sebou všechny úzkosti. Pomalý dech tedy pomáhá získat důvěru, prodlužuje život, chrání nás před úspěchaností a vede k úspěchům. Naše tělo je jako jeviště pro divadelní kusy, které sice už nejsou předváděny ve vědomí, ale přesto dosud nebyly pochopeny. František z Asisi nazýval tělo bratříčkem oslem, protože je poněkud tvrdohlavé, za to však snese ohromnou zátěž a je statečné a upřímné. Na znamení těla se můžeme naprosto spolehnout. Upřímná kůže je jako mapa duše, která neustále oznamuje, jak to s námi vypadá a kde v životě stojíme. Odráží naše nitro na venek. Když má duše strach, jsou naše ruce a nohy studené a naskočí nám husí kůže. Zatají se nám dech a stuhne šíje. Snažíme se-li potlačit něco hanebného, červenáme se, ať se nám to líbí nebo ne. Když ale naproti tomu pěníme vsteky, nejenže vidíme rudě, nýbrž získáme tuto barvu i v obličeji. Právě tak, jako na kůži, se můžeme stoprocentně spolehnout i na všechny orgány a části těla jsou odrazem naší duše stačí se jen na ně pozorně dívat a naslouchat jim organismu si vlastně otevřená kniha kdo se v ní naučí číst ušetří si bolesti a trápení můžeme se včas ohnout dřív než nás k tomu osud přinutí a zahnat potíže a hrozící onemocnění už v zárodku když v nich rozpoznáme svou učební lekci Člověk je podle pojetí východních nauk energetická nádoba. Na cestu životem dostává jako věno určenou míru energie, navíc vdechuje životní energii pránu. Jídlo a pití k tomu také přispívají svým dílem, ten je ale menší, než si hodně lidí ze západu myslí. V každodenním životě spotřebováváme energii, kterou nám kvalitní spánek opět nahradí. Naproti tomu nevyřešené duchovní konflikty a pochybné kompromisy, které v nás doutnají, nám energii berou. Nepřekonané životní krize, vnitřně odmítané kompromisy jako výsledek nedokončených zápasů to všechno stravuje naše energetické rezervy. Kdo je ráno stejně unavený jako jiný večer, má buď problém s přítokem energie, nebo je v jeho nádobě díra. Buď spotřebovává příliš mnoho, nebo dostává příliš málo. V životě se vždycky tu a tam musíme zastavit, abychom získali přehled o tom, co nám poskytuje vnitřní stabilitu. Kde tento přehled chybí, hrozí ztráta smyslu a s ní často přichází deprese. Kdo ale žije s člověkem, kterého miluje, kdo má rád své povolání, kdo má rád místo, na kterém žije, kdo může zítra odejít, protože nic nepropásl, ten je většinou velmi odvážný a v žádném případě mu syndrom vyhoření nehrozí. Karpediem užívej dne. Toto přísloví ze starověku nachází svůj moderní protipol v nudě. Přebytek času svádí k jeho ubíjení, protože člověk neví, co si s ním počít. Je to ale ten samý čas, který se pro hodně moderních lidí stává tím nejdražším a nejcenějším zbožím. Někteří lidé ve stále větším spěchu a zhonu ztratili z očí všechny cíle. Zcela podle výroku Marka Twaina, jakmile ztratíme cíl z očí, zdvojnásobíme svou rychlost. Jiní zároveň trpí nadbytkem času a nudí se téměř k smrti. Kdo například promrhá svůj čas prací, která ho nebaví, zakouší to tež, co nezaměstnaný, který se cítí k nepotřebě. Nuda je argument ega, které odmítá monotónní činnosti, nevyžadující zvláštní intelekt. Ten chce být neustále využíván, jinak reaguje uraženě. Stále stejná práce mu připadá ubíjející. Přitom jsou to právě ty aktivity, které různé tradice doporučují jako pomůcku na cestě k dokonalosti. Život se skládá z dlouhého řetězu okamžiků, Abychom tedy učinili bohatým celý život, postačí, když budeme každý aktuální okamžik prožívat s maximální pozorností. A to také znamená konec veškeré nudy. Namísto, abychom tedy trávili své bytí uvažováním, jestli kdyby a co by, snažíme se plně uvolnění prožívat tady a teď. Cesta sklidnění uprostřed zhonu a zmatku slibuje zřetelně více úspěchů než úplný únik, který je bez tak většinou jen iluzorní. Odkládání fází klidu na nadcházející dovolenou je dokonce přímo nebezpečné, neboť všeobecné přípravy na prázdniny slibují všechno jiné, jen ne klid a odpočinek. Běžný rekreant potřebuje nejméně 11 měsíců, než se energeticky zletní dovolené zotaví natolik, aby mohl příští rok jet na totéž místo, kterého připravilo o tolik energie. Obecně mnohem lepší je každodenní půlhodinka klidu, která zpravidla brzy vzbudí chuť navíc. Veselá mysl, slovní spojení, které vychází z módy, by mohlo pomoci. Veselá mysl všechno vnímá docela jinak, než zasmušilá. Veselost rozdmíchává vaše samoléčící schopnosti, zatímco trudnomyslnost je blokuje. Optimismus a veselost se dají naučit, pokud jim jen věnujeme čas. I bezdůvodné propuknutí v smích je lepší než nic, a přitom existuje tolik důvodů, proč se od srdce zasmát. Je třeba jen ty příležitosti hledat, vyhledávat podněty, o nichž víme, že nám způsobí radost, a volit činnosti, které dle zkušeností vyvolávají smích. Nikdo se ještě neuchechtal k smrti za to mnozí skonali v hluboké zasmušilosti. Ať už znovu objevíme původně radostné poselství evangelií, nebo nalezneme veselost sami v sobě, pořád si budeme počínat dobře, když budeme brát život zlehka, kdykoliv to jen bude možné. Že je lepší se ohýbat, než se vůbec nehýbat, dobře vědí kabaretiéři a proto se horlivě uklánějí. Pohybem ke zdraví volávali už naši předkové. Fyzicky je to všechno velmi jednoduché. Nemáme na vybranou, jestli se budeme hýbat nebo ne, protože ten, kdo se nehýbá, záhy tiše a nenápadně sejde, jak v tělesném, tak duševním i duchovním smyslu. Svaly atrofují, když se nepoužívají, a právě tak zakrňuje i nepoužívané střevo a mozek. Duch, který se neprocvičuje, chřadne. V duchovním smyslu nevyužívané srdce chátrá. Stejně jako to fyzické, když ho nikdo nechce. To, co od těla požadujeme, je automaticky podporováno, a to platí ve stejné míře i pro ducha a duši. Pohyb nás udržuje pohyblivé, klid zase nehybné. Pohyblivé tělo se stává překrásným domovem pro duši, která se celý život vyvíjí. To vytváří pole působnosti pro ducha který se odvažuje do spirituálních dimenzí a nachází nejen smysl života, nýbrž se jej snaží i realizovat. Takový duch je neustále v pohybu, proudění a hledá ve výškách, podobně jako si voda v korytu potoka hloubí stále nové a nové cesty. Krásnou analogii opět nacházíme ve vodě. Zdravá je zejména tehdy, pokud plyne a má kontakt se svým okolím. Když je neustále v pohybu, zůstává čerstvá a osvěžující, regeneruje a oživuje. Bude-li duch stále bdělý a čilý vzhledem k nadcházejícím učebním lekcím, pak v pravou chvíli procitne na pořád.